Čaute lidi, dneska vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude, že budeme hrát Granny. Chtěl bych, jsem to říkal, ale jo, říkal jsem vám to, že budu hrát Granny 1, Granny 2, Roblox a Brawl Stars. To budu natáčet hodně, když tak potom změním nějakou jinou hru, jestli chcete, tak klidně Granny 3, ale my dneska jdem na Granny 1. Nevím, proč tady mám difficulty easy. Nejsem žádná sračka, takže si dám normál. Jinak zase se omlouvám, že jsem sprostý, ale bohužel, no, prostě tak jste na špatném videu, no. Jestli nemáte rádi sprostý lidi, ale doufám, že dneska tady bude aspoň 20 lajků. Já to furt říkám, aby tady byly nějaký lajky, ale já bych fakt, jsem jako malej strašně chtěl nějaký úspěchy z toho YouTube. Já bych chtěl mít nějaký úspěchy z toho YouTube, jo, ale asi vás nebudu nudit, už to podle mě nikoho nebaví. A to bude takový blbý kec, co jsem teď mluvil úplně. Kde? Já jsem si vůbec nevšiml. Kámo, já to nehraju na počítači, ale samo se mi to škublo. Ono, když to hrajete na emulátor na počítači, tak jste myslím, že pomalejší a škubávám to. A kámo, já to nehraju na počítači, já to hraju normálně na mobilní verzi. A já to hraju jinak na mobilu. Počítač bohužel nemám, prostě jsem hloupý, já vím. Ale nějaký videa bych chtěl natáčet. Takže jsem si vybral tady můj mobil. Jinak na mém Já už jsem to říkal, Proč bych to říkal znova? Proč mě tady není? Dobrý. Ale teď musím opatrně, ať to nespadne. Tady. Dobrý. Nechat, anebo ji nechci přivolat. A jinak možná mě nikdy nebude trochu slyšet, protože já mám prsty jakoby na tom mobilu a i na tom mikrofonu je mám docela, takže to možná moc lidí neuslyší mě, ale budu se snažit to mít tak jako teďkom Teď to mám tak jako trošičku jakoby od toho pryč. Hej, tam nalákám. Ty prsty mám od toho mluvícího pryč, takže to teď bude lepší, ono to ne. Tak čau. Papa. A já si jdu pro shotgunu, protože to je vypnutí. Kamo? Ne, dobrý, jsem stejně rychlej, protože kdybych byl pomalejší jako na tom emulátoru, tak bych byl jako docela dost nasranej, jakoby. No, je to pravda, protože já fakt nechci, abych byl tak pomalej. Dobrý, udělal to zvuk. I když kdyby to vlastně udělal zvuk, tak by to bylo stejně jedno. Tady máme tohle. Ale na to teď kašlu. Dobrý. No. Protože buď by mě chytla, nebo to slyšela. A nebo taky obojí. Já ještě jdu do toho atomového bunkru, abych tam měl něco dobrýho, ale nevím, co bych tam měl dobrýho. Já když jsem byl dřív malý a hrál jsem Granny, tak jsem nikdy neviděl, jako prostě, na co jsou ty dveře, jakože do těch dveří se prostě nejde dostat, ale přitom musím jenom vzít tohle anebo shotgunu a normálně, že jsem si ty myslel, že oni vůbec nejdou otevřít, ale přitom musím jít takhle sem, mám tam maso. Takhle střelit. A musím jít sem a tady musím takhle to střelit. A to jsem třeba vůbec nikdy nevěděl. A vždycky jsem si říkal, cože? Nebo vždycky jsem si říkal, jako, co stalo? No, nevadí, ale
prostě mi to tam dalo nějakou random obrazovku. Kámo, tak to bylo jak těsný. A zase, co to je? Vypadni. Ty taky vypadni. Kouknu si, jestli u tadyho nemáme něco. Ne, jenom tady. Tady je úplně na prd, prostě. Nic z toho nedostaneš. Ale já bych dal, ale já to jsem hrál už docela za kamerou, mám to uviděný, mám to vykoukaný u nějakých brždu sem. U nějakých youtuberů, takže já už to docela umím a dal bych to na takovou jednu, to asi stačí, když tak potom natočím jiný video, protože dohrát to je docela dlouhý, nebo aspoň pro mě. Tady mega vrzaly ty podlahy. Já nevím, co jsem chtěla říct. Ale pak si ještě... Co tady máme? Aha. Ale nevím, ale čím bych utekl, jestli autem, anebo čím jakoby. Mě by to hodně zajímalo. Nebo hodně zajímalo, to jsem řekl úplně zbytečně zase. Já prostě furt říkám nějaký úplně nesmysly, co nikoho nezajímají. Takže bych asi nemohl být moc dobrý youtuber. Ale zatím mě to baví natáčet jakoby. Do you want to play hide and seek? Kde viděl? Slyšela ten zvuk, to je jasný, že to slyšela. Pomoc. Ale už je tak rychlá. Čau. No. Splitky tady mám. Sem vyvolám. Kamo, tady to je těžký projít. Dobrý. No. Ale tam bych to... Já vím, co udělám. Tak to neudělám. Meloun a dvojka. Pojď. Tady máme nákupí. Ale já chci být s autem. Tak už jsem se rozhodl. Je to autem.
ještě udělat toho. Protože sleduju. Tady kot vypadne. Ale já jdu teďkon. Já dám si poskládat to auto. No, ne poskládat, ale dát tam jenom tohle to. Jdu jen tak schodit tohle. Teď si vezmu tohle. Tam nahoře asi vyflusla klíč. Jo. Kámo, no tak to si... Tohle to ti přišlo jako minuta? To byla jako vážně podle tebe minuta? Tak. Nepadej. Říkám ti, nepadej. Co to znamená? Nic to určitě znamená. To byla minuta? Já myslím, že tady stála, no já to neumím počítat. Skáču dolů. Padni. No, jo, dobrý.
krásný ho má. Takže počkat vlastně. Tady není. Jo, vím, to je ten. Kouknu se do obou stran.
já mám nápad, já mám extrémně big brain nápad. Ne! Tak díky, no. Já myslím, že... Co to by? Co to je? Tak já jsem objevil nový bůh normálně. OK, ale na to teď kašlu. Já jsem úplně strašně zvyklý na ty videa. Třeba z jakýkoliv chapter granny, akorát z jedničky, protože tam jsou že ty shotguny, do kterých se dají dát 2 náboje. A já jsem na to zvyklý. Takže jsem tam chtěla dát teď druhý náboj. Nevím každopádně, proč jsem si to vzal. Jo, vím, proč jsem si to vzal. Protože místo pavouk. Začne bouchat srdce, ale nečekal jsem, že když zabiju pavouka, tak mi to taky bude ťukat nebo bouchat. Nevěděl. Asi nic. Jo, aha, tím tlačítkem, když to trefíš, tak mu zabarikáduješ cestu. Jo. Že jo. Doufám. Nejradši bych tam skočil, kdyby to nezabilo, ale bohužel mě to zabije, no. Kdybych tam skočil. No už to bude skoro půl hodiny, už to točím 25 minut, teďka přesně. Takže bych to už měl konečně dohrát, protože já zase nechci mít půlhodinový video, protože pak se mi to snad nikdo nekouká. To jsem docela smutný. Tady je to, co jsem chtěl. No zavřete dveře. Gasolín hodím takhle dolů, co už nám potřebuje? Jo, pedlo. A já vím, kde je pedlo. Kam to vím?
protože jelikož z melounu může padnout Master Key, anebo Pedlo. Padl Master Key. A tam, v Playhouse, tam ti může padnout. Já vůbec nevím, co odkud mě viděla, ale dobře. Ty tady seš. No, ty tady děláš to? Běžím a já běžím nahoru. A nebo ne. Kašlu na zbraň. Ale vyjistý zamrazím. Rychle. To já musím. Já to miluji. Playhouse. Tudy můžu. Dneska mě už stačí jenom... Počkej, nepotřebuju fakt něco. Svíčku mám tam, nebo Porty tomu říká svíčka, ale já tomu říkám Park Plug. Tak jak se to píše. Já nevím. Prostě to do auta to bílý. A mám, co tam potřebuju? Kus motoru, ten mám tady teď venku. Potom potřebuju wrench mám. Ten mám tam někde nahoře, jsem ho viděl. To si pamatuju. A potom si ještě pamatuju, že pamatuju si wrench, kus motoru, gasolínu a potom si pamatuju ještě to svítící do auta, tu svíčku, jak říká Porty. A ona se zase zmrazila. What? A teď to nebylo zapnutý. No to je jedno. Ale ten padlock bude na 100% tam a jestli tam nebude, tak nevím. Ale tam může být jenom 3 věci. A ty 2 věci, co z toho jsou, už mám. A jedna věc z toho je to. Co? Jo, tady. Jedna věc, to, co mi chybí, je vlastně jakoby... Já nevím, proč, já si vždycky zamyslím a nedořeknu to, proč? A proč jako jakoby? Nevím. No, že... já už jsem na to zapomněla, jsem blbej prostě. Jo, že už vím, že ten jediný padlock, ty obě 2 věci, co tam můžou být, tak už mám. A jediný padlock nemám, takže to tam bylo na 100%. Ona už se respawnuje. Kam to znělo, kdyby tam někdo šuchal? Nebo aspoň něco tak znělo. Když se zamrazovala, tak to znělo, kdyby tam někdo No, už je to 30-minutový video, ježiš, já už to zase přetáhnu. Ale tak to nevadí, já to prostě rychle dám. Už to můžu reálně, kam je tady s tím dám všude. Já už to můžu vyhrát. Mně už bývá jenom ten kousek motoru, který je tady. A svíčka, která je nahoře. A to potom poskládám. I když to nehraju na emulátoru na počítači, tak i tak je to docela pomalý.
druhá v ruce. A druhá věc daná. Proč to je takovýhle velký? Tenkrát si pamatuju, že jsem to předtím... Jo, dřív... Ne, to je takový, jaký to bylo. Ne. No to je nějaký větší než předtím, ne? Když jsem to dřív hrál. To prdelky jsou zbytečné. Nevím, proč jsem řekl prdelky jsou zbytečné. Já ji sem tady přivolám. Tak. Takhle. Poslední věc. Poslední věc. Krásně. To mi tankuje. Aha. Rychle jdu na to. Tak kde jsi? Tady normálně chci. Teď by za mnou nasedla prostě. Takže to je lidi pro dnešní video všechno a doufám, že se vám dnešní video líbilo a jestli se vám to video líbilo teda, tak mě podpořte lajkem a čus.